Ti vydrž. Deset. Prostě jich několik, důkladně proběžel, podíval se na nějakém důvodu, ten tam bude povídat. Takže Martin Lavač, podíval se. Díky. Tak já si ho co nejvíš k sobě. Já si ještě připravím techniku. A vyzkoušíme. Tak co, slyšíte mě? Takže mikrofon takhle nefunguje vůbec, to je skvělý. Co teď? To už je lepší. Tak já jsem stejně trénoval na velký mikrofon, tak budu mít malý, nevadí. Ještě přednášku. Akce. Tam. Co tam? Počkej. Už. Tak, paráda. Tak ještě počkáme. Dobrý, mám. Tak. Ještě někdo? Čau lidi, díky Adame za uvedení. Já jenom doplním teda, že jsem WordPress programátor a v Brillu mimo jiné děláme šablony na míru a to je přesně to, co dělám já. Na začátek se vás zeptám, kdo jste taky WordPress vývojáři šablon? Přihlašte se, prosím. Super, paráda, díky. Tak to jste možná už někdy viděli takovýhle kód. Nemám nic proti šabloně Hestia, vybral jsem ji z toho důvodu, že jsem si na WordPress katalogu šablon seřadil podle popularity a tohle byla první, respektive čtvrtá zatrojící 20 šablon. Co tady chci ukázat je, že tohle je výňatek ze souboru functions PHP, který má jenom prvních 58 řádků, ale celkem je jich tam 1237 a to není nic, s čím bych úplně, jak já bych chtěl fungovat, jak já bych chtěl programovat. Jestli se vám, komu se tohleto líbí, tenhle ten přístup? Nikomu? Dobře, tak přesně proto tu dneska jsme, jak tohleto nahradit, jak třeba tenhle ten zápis dělat líp. Protože je to podle mě cesta do pekel. Aha. Takže já tam nemám celou prezentaci. To je blbý, to ještě opravím. A dáme, můžu tě poprosit? Pojde. Jsi namluv do mikrofonu. Aha, jo. Potřebuji spustit, ono se mi to tu nějak rozjíždí. Jo. Skvělý. Ta prezentace má vypadat trochu jinak, mám tam sotva třetinu ve prostřed. Tak já to ukážu takhle. Dobrý. To ještě horší. Máš to online, můžete to ještě spustit. Tak, super, já se omlouvám. Takhle jsem si začátek nepředstavoval. Nevadí. Ta šablona je podle mě cesta do pekel, nebo tenhle ten přístup, kdy všechno mám ve functions PHP, především z důvodu udržitelnosti. A o udržitelnosti WordPress šablon a webu obecně bude ještě poslední přednáška dneska. Petr Hlavička na tohle téma bude povídat víc. Já řeknu jenom vlastně část toho tématu a to jsou WordPress frameworky, jak používat nebo jak eliminovat tenhle znovu opakování se pořád toho samého kódu pomocí nějakého frameworku. Ještě se zeptám na jednu otázku poslední. Kdo z vás používá nějaký WordPress framework? A nebo jenom framework? Dobře, tak doufám, že se nám to bude líbit. Co to vlastně vůbec framework je? Nebo jak to definovat? No, klíčové slovo framework je v IT má víc významu. A tady jsem našel jednu definici, jednu z mnoha definic na Wikipedii, ale do toho bych nechtěl zabrušovat, abych to nemusel vybrušovat. Takže já to řeknu trošku jednoduše. Já si pod, když slyším framework, tak ve světě PHP si představím jeden z těch třech. Jsou to PHP frameworky Laravel, Symfony, Nete. A třeba tohle je dokumentace z Laravelu. Ten framework je skvělý, velmi dobře funguje. Je to skvělý základ, který si můžu vzít a nad ním postavit vlastní aplikaci. Něco takového, kdyby bylo ve světě WordPressu pro šablony, tak by to bylo perfektní a tuhle přednášku bych dělat nemusel, ale bohužel něco takového úplně není. Tak se pojďme podívat, jak to nahradit vlastní silou. Ono by totiž úplně stačilo, kdyby WordPress nativně podporoval Composer a ideálně třeba něco jako WP CLI. Nativně to tam není, ale dá se to používat mimo WordPress. Composer pro ty, co neznají, tak je to balíčkovací systém ve světě PHP, WP CLI,
příkazová řádka, ovládání WordPressu pomocí příkazové řádky. Když jsem dával dohromady ten seznam frameworků, kterými bych se chtěl zabývat, o kterých bych chtěl mluvit, tak jsem narazil na tuhle stránku. Je to vlastně už databáze existujících, dalo by se říct WordPress frameworků, ale ne v tom kontextu, ve kterém chci mluvit já jako PHP frameworky, ale většina záznamů tu jsou skeletony nebo boilerplate šablony. Nicméně pokud vás zajímá nějaký základ šablony, podívejte se na tuhletu databázi, určitě si tam něco vyberete. Já bych se chtěl zabývat trošku, řekněme, víc frameworky a dal jsem dohromady seznam těch 10 a ty teďka projdu, řeknu o nich víc informací a ukážu i live ukázky. Tak, nejprve, jak teda učit třeba, který je lepší, který je horší, jak je porovnat. Tak řečí čísel, podíval jsem se na GitHub repozitáře všech těch projektů a dal jsem dohromady pár čísel. První sloupec je počet commitů, druhý sloupec je počet releaseů, třetí počet kontributorů, následuje počet hvězdiček, lajků a posledně počet forků. Když to dám dohromady, když to sečtu, tak by se dalo říct, že třeba by to mohl být něco jako GitHub index těch projektů. Čím víc, tím líp. V případě ACF musím zmínit, proč jsou tam dvě čísla. Z nějakého důvodu oficiální stránka odkazuje na jiný repozitář, než ve skutečnosti používá autor. A autor má jiný repozitář vlastní pod svým jménem a ten má mnohem větší číslo, takže abych byl fairový, budu používat ten autorův repozitář. Když to seřadím od největšího po nejmenšího, tak nahoře jsou Timber a Bedrock ACF. A upřímně, já bych to očekal úplně přesně naopak, ale celkem to dává smysl, protože nahoře jsou ty komerční nebo víc používané projekty a dole ty víc programátorské, které by se třeba líbily mně. Takže dává to smysl tato tabulka. Pak ještě třeba další možnost, jak určit, který je lepší nebo horší, by mohl být nějaký cool faktor. Problém je, co to je cool faktor, jak ho určit. Tohle je můj osobní cool faktor a vyplývá z něj pouze to, že jsou všechny cool pro mě a některý trochu víc. Takže cool faktor si musíte určit spíš každý sám. Zajímavější hodnota už je poslední aktualizace. Velice milé mě překvapilo, že všechny ty projekty jsou prakticky aktuální. Ještě v únoru, některé pár dní zpátky poslední aktualizace. Pouze Type Rocket v prosinci a Asily v červenci. To už je trochu horší, ale pořád normě, takže všechny jsou aktuální. Nejzajímavější tabulka mi přijde tato, řekněme, že to jsou takové čtyři klíčové vlastnosti podle mě, pro mě. A to první, jestli podporují Composer, právě ten balíčkovací systém, nebo jestli jsou primárně určený na frontend či na backend, to FEBE, a případně jakého jsou typu. Co se týče toho Composeru, tak upřímně nejhůře na tom WP Framework, protože sice v Composeru je, ale prakticky ho přes ní nelze používat. Problém s cestama, nemáme to vyřešený, takže přes Composer vlastně použitelný není. Možná podobně na tom je ACF-ko a Timber a WP-MVC, které jsou distribuované primárně jako pluginy. A sice taky v Composeru jsou, ale dokumentace vůbec o tom nemluví. No, ACF-ko já osobně vnímám jako backendovou záležitost, nebo primárně backendovou záležitost, u čeho mnozí z vás používají. A třeba Timber naopak vnímám spíš jako frontendovou záležitost, i když Timber vlastně dává šablonovací systém Twig ze Symfony do WordPressu. A i když ty šablony pak můžete používat v administraci, tak ale hlavní účel je psát šablony na frontendu, to jest napsat tu šablonu a vyhnout se HTML PHP systému. Za root rodinu jsem vybral Bedrock, protože mi nejvíc přijde jakoby framework, nicméně PHP framework, no WordPress PHP framework to není. Je to vlastně jenom struktura nebo nástroj pro instalaci WordPressu pomocí Composeru. A Corsel vlastně taky není PHP framework, protože to je jenom knihovna do Laravelu, která umožňuje se dotazovat databáze WordPressu z Laravelu. Takže, jak určit, který je nejlepší? No, na takhle jednoduchou otázku musím stejně jednoduše odpovědět a pouze subjektivně. Nelze říct, který je nejlepší, protože záleží na kontextu, ve kterém ho budete používat na vašem vlastním kontextu. Nicméně, abych teď nemusel končit přednášku, že jsem vám už ukázal všechny výčet WordPress frameworku, tak jsem se rozhodl, že ty ostatní porovnám vůči WP frameworku, protože je to vlastně jediný framework z těch, na který jsem expert, jakož jeho spoluautor. Takže vezmu WP Framework versus ostatní a zkusím to porovnat. Proč WP Framework? No, protože jsme si ho napsali, a tak nám ho známilo prakticky do posledního řádku.
pracuje se s námi s ním dobře, už jsme na něm udělali stovky šablon a je to, pro nás je to velmi efektivní brýl. Nicméně nic není dokonalý a to ani, ne, ani VP framework není dokonalý. Říkal jsem, hlavní tři nevýhody z mého pohledu jsou Composer. Rád bych, aby fungoval plně přes Composer. Zároveň, když jsme ho začali psát, tak to už bylo před pár lety, v té době jsme ještě dostatečně dobře neuměli PHPčko, takže jsme si některý, řekněme, standard vymysleli po svém. I když dávají smysl, třeba adresářová struktura, tak ale neodpovídají těm moderním standardům PSR, které jsou použity ve všech PHP ostatních frameworkcích, jako ten Laravel, Nete, Symfony. No a kromě, co je blbý, že sice na něm dokážeme dělat a děláme všechny naše weby na míru, nicméně zároveň, protože to je náš produkt, řekněme, tak se o něj i musíme starat, aby jsme to mohli dělat i do budoucna. Takže kromě vývoje se musíme dělat nějakou maintenance, starat se o něj. A to, kdyby třeba byl nějaký lepší nástroj, tak by nám to odpadlo. No, nebudu ho ale porovnávat vůči všem, to bych tu nestihl, na to není prostor. Ale chtěl bych, ne, takže některé projekty vyřadím z toho porovnání, ale rád bych je zmínil i tak. Třeba rodinu Roots.io, jestli neznáte, tak doporučuji se podívat. Trellis je vývojové prostředí pro vývoj PHP aplikací WordPressu. DevStack, Bedrock je teda nástroj pro instalaci WordPressu pomocí Composeru. A Sage je boilerplate šablona. Honza Bien minulý týden tweetoval, že vyšla nová verze 9, jejíž součástí už je šablonovací systém Blade. Nicméně pořád je to pro mě jenom šablona a v tom kontextu, ve kterém chci mluvit, to není PHP framework. A ještě doporučuji určitě jednoduchý plugin WP Password Backrip. Je to pár řádků kódu, které zajistí bezpečnější ukládání hesel ve WordPressu. No, vyřazuju i Corsel svým způsobem, i když se na ně ještě trošku dostanu, protože má velmi úzké využití, prakticky jenom jedno. A to, když WordPress chcete použít jako backend nebo jenom jako administraci, a pak chcete napsat tu webovou aplikaci, ten frontend něčím jiným, tak je vhodná varianta použít PHP framework Laravel a pomocí Corselu pak můžete psát vlastně Laravel aplikaci, aniž byste věděli, že pracujete s databází WordPressu. Což je fajn, ale musíte to, mít tu možnost to využít. Já jsem zatím využil pouze na jednom projektu, ale bylo to příjemné. Vyřazuji ACF a Timber, a to především z důvodu, že jsou to pluginy a my v Brillu neradi úplně používáme pluginy, respektive co jde napsat našima vlastníma silama, tak dáme do frameworku součástí šablony. A to neznamená, že by to bylo špatně, určitě ACF mnozí z vás používají. To, co se s ním dá udělat, ta administrace mi přijde hodně dobrý. A chtěl bych tu spíš zmínit, jestli ACF používáte a nepoužíváte ho v kombinaci s Timberem, tak to možná zkuste. Dohromady mi to dává celkem velký smysl. Kombo formuláře v administraci, šablonovací systém Twig. Tak, abych byl úplně úplný, tak vyřazuju i WP MVC a WordPlate. To především z důvodu, že mě vůbec nepřesvědčily jejich dokumentace a jejich stránky. WP MVC je navíc i plugin. Takže sečteno WP framework versus Asily, Temozis a TypeRocket. Ještě než se přesunu na live ukázky, tak chci demonstrovat tady na plátně jeden základní problém, a to je definice metaboxu. V čistém WordPressu, vanilla WordPressu, to bude něco takového, spousta akcí a veškerý kód si musím napsat sám, veškerý zpracování, veškerý uložení je čistě na mě a je to vlastně po každý. Takže každý metabox, který budu chtít udělat, musím dělat takhle, bude to spousta řádků kódu. Jsem zase u toho functions PHP. A nedej bože, kdybych to chtěl ještě používat na nějakém dalším projektu, tak to budu furt kopírovat, když tam pak něco bude špatně, jak to vrátím zpátky, jak to budu na těch starších opravovat. Takže takhle já osobně bych úplně pracovat nechtěl. V WP frameworku na to jdeme trochu, doufám, že lépe. V tomhle případě bych si definoval objekt typu config, tomu říkáme, pro reference, reference config, ve kterém bych si nadefinoval všechny jeho formuláře, respektive field sety, v něch pole fieldů, a to pak bych předal do 3DKT metabox a statického helperu, která by si převzala vlastně pole těch, řekněme, formulářů a automaticky to zaregistruje, automaticky zajistí ukládání, v tomhle případě tedy post type reference, klíč jako konstanta a je to, typ, je to vlastně post type, takže chci ukládat do post meta a je to hotový. Teďka mám, v tuhle chvíli už mi to vygeneruje automaticky a připraví metaboxy. No a oni vlastně i všechny ty ostatní tři frameworky na to jdou přibližně stejně. V případě TypeRocketu jsou to předpřipravené funkce, které vrátí objekt, přijímají pár parametrů, na základě který vrátí objekt, který můžete dál dokonfigurovat
fluent zápisem PHP. Tady je jenom trochu škoda, že TypeRocket počítá primárně s angličtinou. Autor je Američan, takže z toho, v tomhle případě reference se řekne anglicky i česky stejně, ale kdybych tam dal třeba návštěvní kniha, tak se mi z toho udělá i klíč toho PostTypu automaticky, pokud to nezměním, což se mně osobně úplně nelíbí. A není to jenom tohle, všechny překlady pak musíte ještě dodělat, pak dokonfigurovat na tom objektu, takže to trochu ztrácí tuhletu lehkost, ale není to nic neřešitelného. Temozis taky podobně, skoro jako v Laravelu, podobně dvě třídy, PostType, Metabox, statické helpery, do nich pošlu parametry, ještě případně na konfiguru a mám hotový Metaboxy a PostType. Asily dost podobný, s tím rozdílem, že Asily podporuje stejně jako Laravel funkce a generování pomocí příkazové řádky, takže jsem si tenhle objekt celý vygeneroval jedním příkazem dle dokumentace a do těch metod jsem jenom doplnil hodnoty podle toho pro ten můj PostType a zaregistroval podle dokumentace v konfiguraci frameworku a taky mám Metabox hotový. Takže doufám, že z tohohle je jasný, že jakýkoliv framework rozumný je lepší než čistý WordPress, nebo doufám, z programátorského hlediska. Teďka zkusím na tomhle ještě menším rozlišení, než jsem počítal ukázat ukázky. Tak, já si to připravím. Tak, to by mohlo být vidět v pohodě. Pojďme se podívat na WP Framework. Nejprve ukážu, jak to vypadá. Tak, to je skvělý, 800 na 600 jsem nepočítal. Možná ještě vyzkouším jednou zvětšit ten prostor. Nebo radši nebudu vymýšlet. Co se týče designu, tak tohle je čistý Bootstrap verze 3, do kterého jsem jenom vložil šablonu z Bootswatch Unity, takže design a la Ubuntu. Design úplně nejde, jde o to, co to je. Tohle je čistý WordPress, ve kterém je šablona z WP Frameworku postavená na ještě druhém našem projektu WP Framework Skeleton, což je vlastně kostra šablony, kterou já si vždycky stáhnu a z té začnu vycházet. Do ní ještě vložím WP Framework a mám připravenou šablonu. Je v ní už některá funkčnost a tu buď můžu odmazat nebo rozšířit, upravit podle svého. Tady jenom zmíním teda, že na úvodu je tohle front page, tady je 4 novinky z kategorie nezařazené, několik referencí vlastní pouze s obrázkama a tady na konci ještě tohoto je vlastní PostType, řekněme vlastní typ obsahu mimo WordPress, to definuje WP Framework ve vlastní tabulce, říkáme tomu KT CRUD. Ještě rychle ukážu, součástí teda toho skeletonu je archivy příspěvků, referencí, tady se mi to rozpadlo samozřejmě, nebo to není pěkný, ale i page. Tohle by měl být sidebar, ten se tady na tomhle máme rozlišení úplně nechyt. Vlastně 404, prostě cokoliv, co jde udělat ve WordPressu, co standardně WordPressu používáte, můžete udělat i ve WP Frameworku. Tady ty tři věci ukážu za chvíli. Jak jsem tohle docílil? Vidíte, že to je skutečně WordPress a tady šablona WP Framework. Ukážu několik souborů. Možná až moc velký písmo. Ale 16 by mohlo stačit. Vidíte vzadu v pohodě? Tak tohle je soubor, ve kterém definujeme pomocí objektů a PHP zápisem vlastně obecné nastavení šablony, takže řekněme asety, menu, widgety, sidebary a tak podobně. Takže nejsou to akce, ale ten kód pod nimi samozřejmě volá. Nicméně jako programátor musíte vědět, ne jak se to dělá ve WordPressu, nebo to by bylo fajn vědět, ale v případě WP Frameworku, jak to udělat WP Frameworku. Pojďme teda na tu definici PostTypu. Ve WP Frameworku PostTypy definujeme standardní funkcí register PostType z WordPressu. Nicméně má to štábní kulturu a to tak, že jasně vím, kde ta definice bude. Bude tady na tomhle místě, v tomhle adresáři,
Já si pro každý PostType dělám vlastní soubor, ve kterém pak definuju PostType, případně taxonomie a podobné, co s tím souvisí. A ještě tu definuji admin sloupce, rozšiřující admin sloupce. To už je součást VP frameworku, takže v administraci můžu ještě dávat sloupce nebo mazat ty stávající. Metabox pak jednoduše, no, všechny metaboxy už dávám do jednoho souboru, protože to je vždycky jenom jeden řádek kódu. Tady vlastně nastavím šablony, metaboxy pro posty, page, reference a tak dále. Je to skutečně jenom jeden řádek kódu, když to teda zapíšu takto, s třema parametrama a mám metaboxy hotový. Ukážu ještě config, z kterého se teda generují ty metaboxy. V případě reference configu, tak v tomhle případě tu mám jenom vlastně jeden field set, ze kterého se vytvoří formulář, ve kterém jsou tři fieldy. Fieldy definuju, nebo klíče definuju jako konstanty, aby se mi s tím líp pracovalo v IDE, mohl jsem pole to dobře vyhledávat. V případě checkboxu jako pole options tady používám dokonce takový speciální typ, řekněme enum, aneb klíč hodnota překlady a to mi vrátí, to můžu použít jako zdroj do selectů, checkboxů a podobně, zdroj options. Tak a jak na frontend? To je možná ještě další bolístka VP frameworku, nepoužíváme šablonovací systém, nebo nemáme žádný šablonovací systém, takže ala WordPress, ala PHP. V tomhle případě je to teda partial soubor, který můžu používat, kde budu chtít pro reference a výpis pomocí presenteru, kdy tady je velmi jednoduchý, jenom si do proměny jednou poprvé při prvním volání nainicializuju pole postů a počet postů, ty pak můžu pomocí lupy vypisovat pomocí statického helperu, do kterého pošlu pole těch postů, klíč, jo, nebo název lupy a případně nějaké další parametry. Ukážu ještě lupu. Žádný šablonovací systém, ale WordPress, nicméně pomocí presenteru a modelu. Tak, tady ještě ukážu dvě stránky a nedalo mi to, chtěl jsem si vyzkoušet Timbr a udělal jsem to dvěma způsobama. Napřed jsem si ho stáhnul standardně jako plugin, aktivoval, udělal jsem si page templateu a tenhle ten obsah je formátován pomocí Twig šablony. Jinak je to pro jednoduchost a ukázku stejný z WordPressu. Takže ukážu tu page templateu. Je page templatea Timbr, kdy teda musím mít ten plugin aktivovaný a pak ho vezmu, jak se s ním pracuje, pošlu do něj dvě proměnný model presenter, hlavičku, patičku pro jednoduchost tady vypíšu pomocí WordPressu a ten obsah teda pomocí šablony page twig. Tady není žádné pokročilé formátování, nicméně pokud šablonovací systémy znáte, tak určitě víte, že to, není to jenom o tomhle. Určitě pokud by ten web byl větší, tak by vám to dávalo mnohem víc. Teď jsem chtěl demonstrovat, že použití Twigu a Timbru je naprosto jednoduché a je použitelný kdekoliv. Klidně ve VP frameworku, klidně ve vaší šabloně. A dělal jsem to pak ještě jednou, to je ten samý postup a bez Timbru a Twig vlastně jsem si stáhnul kompouzerem do šablony a tady je vidět, že se mi ta stejná šablona a neformátuje se mi kód, neformátuje se mi obsah. Z toho taky pěkně vyplývá, že Timbr není jenom hloupý, že nejenom, že nevezme hloupě Twig do WordPressu, ale přidává k tomu určitou logiku právě pro ten WordPress, jako jsou třeba filtry na formátování. Ukážu ještě tu druhou šablonu. Obsah stejný, akorát definice jinak, tady si musím requirenout celý ten composer pro ten Twig a pomocí jeho zápisu si načtu loader, Twig soubor a vyrenderuju tu samou šablonu s těma samýma proměnýma. Tak ještě ukážu jednu ukázku a to Corsel. To mi taky nedalo a chtěl jsem vám ukázat, jak je to, tohle taky velmi jednoduchý. Tohle je druhá aplikace, je to Laravel aplikace, nebo webová stránka Laravelu, s tím, že tyhle ty reference jsou načtené z toho WordPress webu, který jsem vám ukazoval před chvílí. Když na to kliknu, na nějakou z nich, třeba na tuhle, tak se dostanu zpátky na ten web, na ten detail. Takže v tom Laravelu, jenom pro demonstraci, otevřu druhý projekt.
skutečně, jestli Laravel znáte, jiná struktura, takhle vypadá framework Laravel. A tady opravdu jenom jednoduše, udělal jsem si routu, kde ani jsem negeneroval presenter, ani jsem negeneroval model, použil jsem model z toho Corselu a říkám jenom, že chci všechny post IP typu reference, publikovaný a seřadit podle abecedy. Vložím do proměnný a vložím do šablony welcome. A celá ta krása je v tom, že tohle je vlastně HTML oživené pomocí šablonovacího systému Blade a ty reference jsou takhle pěkně vypsané pomocí Bladeu v Laravelu. Je úplně jednoduše můžu vytáhnout data z WordPressu do Laravelu, než bych v Laravelu poznal, že se jedná o WordPress. Tak to by bylo k WP frameworku a teďka ještě ukážu ty další tři projekty. Tady Procat. Nejprve jenom ukázka, řekněme v úvozovkách vzhledu. Tady jsem si stanovil za cíl, jak to porovnat nebo jak to určit. Tak v každém z nich jsem si definoval post type, definoval jsem si tam metabox, ale chtěl jsem si ho naplnit datama a vypsat na frontendu. Jak jsem toho docílil? U TypeRocketu je ještě dobrý, že je možný ho instalovat buď pomocí Composeru, a součástí samozřejmě i tím pádem přesto funguje i WordPress, anebo jako součást šablony. To se mi líbí víc, že je všechen kód součástí šablony, takže jsem ho tak nainstaloval. A ukážu vám, jak jsem definoval ten post type. Jo. V TypeRocketu mě trochu zklamalo, že jsem z administrace nepochopil, kam dávat vlastně obecný kód, řekněme ty registrace. Nenašel jsem to v dokumentaci, možná bych potřeboval brýle i na blízko, to nevím. Je tu nějaký expert na TypeRocket? Používá někdo TypeRocket? Tak mi budete muset věřit, že to tak je. A takže vlastně tady ten soubor functions PHP úplně není moc hezký, nebo do budoucna, kdybych tam toho kodu měl víc, tak bych to všechno směřoval asi nejspíš někde tady. Nicméně menu, asety jsem ve frameworku nenašel, takže to jsem si musel definovat pomocí WordPressu, ale post IP už pak v pořádku, takže jsem dokonce využil definici metaboxů součástí post IPů, stejně tak jde ale i definovat metaboxy tradičním způsobem, založil jsem si v pořádku šablonu, přidal i admin sloupce, že to je pěkný. Dál jsem narazil, nebo ještě jsem si vygeneroval model. Podle těch, co už tu byli, založil jsem si stejným způsobem model pro reference, můj nový post type. Pokud neznáte Laravel, tak to pro vás možná bude trošku horší, ten framework z něj vychází. Nicméně, i když ho neznáte, podle dokumentace jste to z tohoto schopni dát dohromady. A pak už jsem se vrhnul na vykreslení kódu. A tady bohužel další problém, na který jsem narazil, je, že jsem úplně nepochopil z TypeRocketu systém šablon. Měl by mít šablonací systém Blade, ale nejsem si jistý, jestli funguje jenom v administraci, rozchodil jsem ho na frontendu, takže tady bohužel takhle hloupě pomocí WordPressu a PHPka s tím rozdílem, že si tu načtu model reference, na základě něho si můžu vytáhnout všechny ty reference publikované, vypíšu ve foríči. To už tak hezký úplně není. Dobrá, to by byl TypeRocket. A pojďme se podívat na Temozis. Na ten jsem hodně vsázel. Ten se mi, než jsem ho začal zkoušet, líbil nejvíc, nebo nejvíc jsem od něj čekal. Trochu blbý je, že jde instalovat pouze pomocí Composeru. Takže pak je v něm taková zvláštní adresářová struktura, kdy něco je a la Laravel, protože taky z něj vychází, něco je a la Temozis a něco je a la WordPress, protože něco změnit prostě z WordPressu nejde. Takže v něm, než se v něm vyznáte, tak vždycky hodně pátrá něco, kde by tak asi mohlo být. Ukážu stejně tak definici post typeu jako v těch předchozích. Tady se mi líbí, že ve složce admin všechno, co si tam zadáte, tak framework automaticky načte, takže tady jsem si definoval post type, taxonomy, metabox, hodně pěkný zápis, to bylo fajn. Dokonce je tu soubor i, kde definuju asety,
takhle jednoduchým způsobem vlastně přidám styl, přidám skript, to je taky hodně pěkný, aniž bych musel nic registrovat dalšího. Vytvořil jsem si model a tady nastal asi jeden z největších problémů, kdy v Temozisu modely v dokumentaci téměř nejsou popsané. A kdybych neznal jednak Laravel a druhá, kdybych náhodou nenašel na GitHubu v jednom issue ukázku podobného kódu, pomocí kterého jsem to udělal od někoho jiného, tak by mi to trvalo mnohem díl, možná by se mi to ani nepovedlo. Takže na modelech by to chtěl ještě trochu zapracovat, nicméně podařilo se mi udělat třídu pro model, ze kterého jsem schopný vytáhnout všechny základní data a všechny postmeta. Případně jsem si to udělal i property link. Tak, udělal jsem si ještě kontroler, tady je opravdu velmi jednoduchý, jenom převezmu všechny reference a jednu akci index, reference vložím do proměnné, vložím do šablony index. Šablona index už je plně sformátovaná pomocí Bladeu, akorát je škoda, že ten model vlastně nepodporuje žádné vychytávky pro WordPress, takže pokud bych si tam nenapsal, mohl bych si to samozřejmě napsat, takže třeba kontrol na thumbnail, tady udělám podle IDčka a všechny ale ostatní věci, na co jste zvyklí, třeba zkrácený excerpt a podobně, si musím napsat sám. A ještě můžu ukázat ten layout, jestli znáte šablonací systém Blade, tak to pro vás není nic novýho, pokud ne, tak takhle si představuju zápis HTML v PHP prostředí. Do contentu se mi pak načte právě ta šablona content. Dobrý, tak poslední ukázku, kterou pro vás mám, je Asely. To mě nakonec asi nejvíc potěšilo. Taky má možnost instalace pomocí Composeru, a to pomocí Bedrocku, anebo součástí šablony. Trochu škoda, že když ho instalujete v šabloně, tak se pak distribuje jako plugin, respektive jako dva pluginy. Druhý ještě pro, pokud chcete používat Asely formulářové prvky. Ale budiš. Mě tu trochu na tom vadí to, že když uživatel by ten plugin zakázal, tak se ta šablona rozpadne. Nicméně dá se napsat kód tak, aby se to buď nemohlo stát, nebo na to upozornit. Takže nic neřešitelného. Asely. Se mi nejvíc líbí jeho adresářová struktura. Vlastně téměř plně vychází z Laravelu. Takže pokud znáte Laravel a přejdete na Asely, tak to pro vás nebude ve světě WordPressu tak hrozný skok. A bude se vám to dělat docela příjemně. Ukážu taky nejprve PostType. Takže v případě Asely je skvělý, že má stejně jako Laravel všechno se generuje. Takže napsal jsem si příkaz pro vygenerování tohoto souboru, vygeneroval se mi PostType pro reference a já jenom doplnil údaje pro tu moji referenci. Stejně tak jsem si vygeneroval Metabox a jenom jsem doplnil parametry. Metabox se zaregistruje. Stejně tak jsem si vygeneroval kontroler. Stejně jako v Temozisu opravdu velmi jednoduše. Jenom převezmu vlastně všechny reference, uložím do proměnný, vložím do šablony index. Tak, a šablona. Stejně jako v Temozisu. Šablona pomocí Bladeu, nicméně ten Asely přidává několik vychytávek pro WordPress, například už tu mám hotovou property HasTumMail, hotovou property link a tak dál. Když ukážu i ten layout, tak vůči Temozisu má Asely i víc vychytávek do toho Bladeu, je tu například helper pro WordPress hlavičku, helper pro WordPress patičku, je tu předpřipravený výpis pro menu a pak samozřejmě v tomhle tabulku se vykreslí ten content. Že Asely mě nakonec potěšilo nejvíc, já se vrátím do prezentace, ještě ji najdu. Tak to bude demo. Kdyby vás tohleto zajímalo, co jsem vám tady ukazoval, všechno jsem to nahrál na svůj GitHub, takže na tomhle, v tomto repozitáři se na to jednak u jiný můžete podívat. Jsou tam SQL skripty, stačí obnovit, zadat svoje přístupové údaje do databáze a můžete si to proklikat v klidu sami do detailu. Když to shrnu, bohužel pro mě, no pro nás, jsem nenašel v těch třech náhradů pro WP Framework v našem kontextu. Ale celkem asi budu hodně sledovat Asely, protože pokud bude dál pokračovat tak, jak je, vychytají
doplním vlastně všechno, nebo víc věcí, tak abych mohl přejít, tak o tom budu hodně uvažovat a možná by stálo i za to třeba se na tom vývoji podílet. Nicméně na Type Rocketu mi vadí především to, že je primárně anglický, takže do jiných jazyků se bude trochu hůř používat nebo ne tak hezky a nepochopil jsem v něm systém šablonování. V Temozisu mi vadí, že je instalovatelný pouze přes Composer a ta jeho adresářová struktura, takový tři směry v jednom projektu. Je něco Laravel, něco WordPress, něco jejich vlastní Temozis. A proč ten Composer, proč bych se to obával, přesně se mi to potvrdilo a stalo. Já jsem to demo jsem si připravil už na začátku února. Během té doby vyšel Laravel 5 Česká, s kterou samozřejmě Temozis nepočítá a ještě nevydal aktualizaci. Já jsem si chytře zaktualizoval Composer a rozpadla se mi šablona. Temozis bohužel nemá úplně logování jako Laravel, takže jsem celkem nebyl moc schopný dohledat, v čem to bylo. Nakonec jsem si Composer objekt musel vlastně napsat znova, napsat tam přesné verze posledních nejnovějších šablon, s kterými Temozis počítá a znova zaktualizovat na ty přesné konkrétní knihovny. A Asily tam mi trochu vadí, když pominu ten plugin, tak poslední aktualizace a docela nebo starší poslední aktualizace a trošku málo prostoru nebo trošku málo aktivity na GitHubu, takže doufám, že se autor na to nevyprdne a bude v tom pokračovat dál. Závěrem takové doporučení. Když bych z programátorského hlediska jednoznačně jako nejzajímavější Asily Temozis, z takového programatického bych doporučil jako součást šablony WP Framework nebo možná ten Type Rocket. Pokud jdete cestou pluginu, tak mi přijde dobrá dvojice ACF a Timber. A pokud WordPress chcete jenom jako administraci a přemýšlíte v čem napsat frontend, tak mi přijde dobrá volba Laravel s Corselem. Možná jste si všimli, že jsem hodně zmiňoval Laravel a skutečně všechny ty tři frameworky jsou na něm postavený. Možná z toho vyplývá, že WordPress je nejpoužívanější CMS, Laravel nejpoužívanější PHP framework, tak se na něj klidně podívejte taky, nic s tím neskazíte, můžu vám to jedině doporučit, mám ho moc rád. A poslední věc, na tímhle se musí každý zamyslet sám, jestli to je pro něj problém či nikoliv, ale je to problém všech těch frameworků nebo všech malých open source projektů. Protože ve skutečnosti je vlastně tvoří většinou jenom jeden člověk nebo jeden hlavní člověk. A otázka, jak se tomu věnuje, je dobrý si načíst nebo zjistit informace, jestli v tom bude pokračovat dál, jestli ho to ještě baví. Protože když si najdete nějaký projekt, který se vám líbí a zjistíte, že už nemá budoucnost, tak je to dost blbý. No, úplným závěrem bych se vám chtěl omluvit, že vám neřeknu, který framework je nejlepší, ale doufám, že jsem vám dal dostatek informací pro to, abyste se mohli rozhodnout, který je ten pravý právě pro vás. Tak jo, to je ode mě všechno, děkuju za pozornost. Jak moc bude WP framework ovlivněný příchodem Gutenbergu? Když ho nebudeš používat, tak nějak. A sám jsem to ještě neskoušel, takže upřímně nevím zatím. Můžeme vyzkoušet na workshopu. Kdyby vás to zajímalo, tak potomhle mám jeden z workshopů právě na WP Framework. Kdo kromě tebe vybíjí WP Framework? Tak primárně jsem to především a pouze já, plus moji dva kolegové občas přispějou a v průběhu času za ty léta dva lidi poslali commit z České republiky, které neznám. Takže tři lidi max. Zůstáváš po zkoušce různých frameworků věrným vlastnímu frameworku, který jste vyvinuli. Jestli jo, tak proč? Máme se přijde správně? Ano, zůstávám věrný WP frameworku, protože z těch třech, které jsem zkoušel, jsem nenašel tak velkou množinu funkcí, která by mě nahradila, která by mě motivovala k tomu, abych zahodil to, co máme, na co jsem, řekněme, zvyklý a co mi dobře funguje. Proč si nezahrnul MangoPress? MangoPress jsem nezahrnul, dobrá otázka, byl by to podobný jako Corsel, taky to vlastně není úplně WP framework a je hodně specifický. Já sám jsem ho úplně neskoušel, ale koukal jsem se na něj, je to vlastně frontend v Nete a JavaScriptu od firmy Mango. Myslím si, že pro jejich účel to bude hodně dobrý. Otázka je, jestli se do toho trefíme třeba i ostatní, jestli nám to taky bude stejně vyhovovat. To by bylo z otázek tady všechno. Máte ještě někdo nějakou otázku z publika? Tak jestli to ne, tak díky. A přijďte na workshop.